Prospívej se ke hvězdám. Zdraví vás Kamila Nývltová. Hudba mi hodně dává, vystupuji v muzikálech, zpívám na řadě akcí a potkávám se se svými dřívějšími vzory. Na začátku mé kariéry byla soutěž. Kdybych se nepřihlásila a neskusila to, teď bych o vlastním CDčku jen snila. Hezky zpíváš a věříš si? Tak nastartuj svou kariéru v soutěži, kterou vyhlašuje Český rozhlas ve spolupráci s agenturou Art Presto. Stačí si vybrat píseň, pořídit kvalitní nahrávku a přihlásit se nejpozději do konce ledna 2012. O výsledku budou rozhodovat rozhlasoví posluchači a také porota v čele s profesorem Eduardem Klezlou. Více informací najdeš na adrese start.rozhlas.cz. Držím vám palce, vaše Kamila Nývltová. Česko zpívá. A co ty?